Vítejte u nového videa. Dnes se podíváme do opuštěné záložní nemocnice Vílové u Prahy. Nedávno tu zemřela nešťastnou náhodou mladá dívka pádem z budovy. Celý článek budete mít v popisku videa. Jdeme na to. Vy pořád ještě svítěj svíčky. A hodně smutný. Dobře, by to zamkli, takže nemůžeme. Takže musíme to tu doma. Tamhle tím jsme museli projít, jo? Šílený. Co? Přední vchod je tam, nejde? Jo. Myslím, že jo. Jo, tam? Jo. Jo. No, dovnitř nepůjdeme, vevnitř už jsme to zkoumali minule, to se ještě podívejte na starší video. Akorát nevíme, kde přesně se to stalo, no. Tak jo, chci se zeptat, může k nám přijít holka, která tady tragicky umřela? Bohužel neznáme tvé jméno, ale budeme rádi, když nám přijdeš. Chceme se napojit s holkou, která tady tragicky umřela 23. prosince. Můžeš k nám prosím tě... Tady? Tady? Můžeš prosím tě zopakovat to samé slovo? Jsi tady s náma? Ano, jsem si. Jo, co takový? Jestli je tady s námi nějaká entita, ať už kterákoliv, pomoc, můžeš nám říct své jméno? To je Jan? Jana, něco takového. Pozor. Pozor na co? Rozuměl jsi pozor, víš? Myslím, že jo. Na co si máme dávat pozor? Hrozí nám tady nebezpečí? Ne. Ne. Ale dobrý. Tak to jsem ráda. Děkujeme. Chci se zeptat, můžeš nám prosím tě sdělit tvé jméno? Nerozumím. Můžeš to prosím tě ještě jednou zopakovat, tvé jméno? Mami? Mami? Jestli chceš něco sdělit, tak to můžeš říct do tohoto přístroje. My to natáčíme a uvidí to lidi. Třeba to uvidí tvý pozůstalý. Můžeš něco sdělit, něco vzkázat. Neboj se nás. Zapl jsem teploměr, měření teploty. Kurva, ty se pojď zpřetit, prosím. Můžeš prosím tě přijít a ochladit tento přístroj? Otepluje. Otepluje. To je divný, je to, že je docela chladno, veď, venku.
No. To se nemluví. Je lepší pro tebe ta pomalejší frekvence pro komunikaci? Aha, ahoj. Ahoj. Ahoj, zdravíme tě, ať už jsi kdokoliv. Můžeš nám říct tvé jméno? To byl nějaký chlap, ale. No. Tak ono, já říkám, že i když se tam nic nedělo, tak vždycky mohu umřít nějaký jo, dělník jasně, nebo něco. Jo, jak dlouho to tady stojí, jo. Můžeme, nebo můžu se zeptat, teďka tady promluvil nějaký pán, můžeš nám říct tvé jméno, nebo kdo jsi? Vadí vám naše přítomnost? Ano. Ano. Já jsem rozuměla, ano. Možná se pletu, já nevím. Já teďka to ukazuju. Trochu? Venku jsem rozuměla. Venku? Venku nebo ven. Znamená to, že je někdo z vás teďka venku? Ano. Děkujeme. Chci se tě zeptat, co se stalo? Skočila jsi sama? Nebo to byla nehoda? Spadla jsi? Omylem? Omylem, co rozumím. Omylem, že jo? No. Taky. Děkuju, hodně se to ukazuje. No. Děkujeme ti, holčičko. Bo holko, no. Můžu se tě zeptat ještě jednou, můžeš nám říct tvé jméno? Vače? No, já se nerozumím. Stejně nejlíp rozumím, až když to stříhám. Chceš nás to? Já. Něco spadlo. Nebo vevnitř. Asi jo, já nevím. Musí tam nesvít. Jsme šli tady? Tady. Určitě? Jo. Ale tam totiž něco spadlo. Co? Já nevím, jestli někdo jako tam něco. Nebo tam. Ale to mohlo být někdo úplně jinde. Ne, to šlo zleva. Já nevím, tohle se mi nelíbí, jdeme. Jo, že tam zaznamená, no, jdeme a uvidíme, jestli to vidíme. Já to mám určitě. Tak, já jsem nezapnu tu kameru, ale nevím, jestli to šlo slyšet, co jsme chtěli zapnout. Teď jsem se tady řešili, kudy jít. Jo, tak někde tady to bude. Bude někde tady, ne? Nevím. Koukej tam, kde to je už napadný. Je úplně přece, jsem to zrakil. Vidíš, tak se šikovnej. Ty vole, to byly nervy. Fuj. A teďka si kdyby po nás ale někdo tam vyběh, víš co? No. To jsme byli spastí. No to je. No tak jsme venku. Jsme tam točili a slyšeli jsme nějakou ránu. Pak ještě tady někoho na cestě, což jako dobrý, to je normální.
Tam jste to rozsvítilo. Ta rána vypadala, že je docela blízko. Že bylo tam v tom areálu. Tam nemá to bylo určitě areálu. No, ale nikdo bejt nemá. Tak to zkusíme ještě tady u toho. Uvidíme, no. Zase můžeš svítit jenom ty. No. Zpátky se mi tady úplně nechce. Tak to bude nám nejvíc, jo? No samozřejmě. To nemůže být. Domů. Domů? Mě to posílá domů. No to je stejně hlas strašný. Tyhle, když to potřebuju... Ať se to ani nestišilo teďka. Domů to řeklo, ty vole. Máme úplně, i domů asi. Úplně. To máš stěšený úplně. Teď to prostě nevím vůbec. Vidíš? Nevidím. Předtím jsem to slumil a bylo to furt na hlas. No, a teď je to potichu. Hej, třeba tam taky nějaký magor, co? Budeme to mít trošku slumený, ale nevadí, kantázi, to dáme na hlas. No teď je to stejně slumený samo, ale ti to nevadí. Víš, to už je moc. To je moc zase, můžu to zkusit. Ty pičo. Zase to blbne nějak, ty. Nechce s náma mluvit asi. Tak jo, chceme se zeptat. Jsi tady s námi? Ano. Můžeme se tě zeptat, co to bylo za ráno, co jsme to slyšeli tam vzadu? Byla jsi to ty? Co to bylo? Mučení nebo učení, já nevím. Můžeš to prosím tě zopakovat? Co jsi řekla před chvílí? Poprava. Poprava? Cože? Já to byl ten samý hlas, ale... Prava. Je blízko, děle. Můžeme se tě zeptat, ale předtím to řeklo, ale to, že ti byla to nehoda. Ale tohle byl jiný hlas, myslíš to? Zase ten samý hlas, co to řekl? Něco života. Života, něco okolo života. Ztráta života. Můžeš nám prosím tě říct, s kým mluvíme? Kdo s námi komunikuje? Zase ten samý hlas. A teď jsem narozuměl, co to řekl. No tak to je blbý, že ty mi se nic s tím není. Můžeš mi to prosím ti ještě jednou zopakovat? Alenka. Alenka jsem měl. Alenka. A to řekl nějaký chlap? To byl chlap? No teďka to řekl chlap. Jo, ne. Děkujeme. Můžeme se zeptat, co byla ta Alenka zač? Je to ta holka, která tady spadla? Alenko, jsi to ty, která se tady spadla? Jsi to ty? Jako ticho. A co to bylo za chlapa? Nevím. Alenko, můžeš prosím tě k nám přijít? Jsi ten chlap? Hej, ale ona řekla uprava. Právě. A najednou nějaký chlap. Ale to nebyla nehoda. Jako docela mi to na to odpovídá, že ne, no. Tak se ale mě úplně mrazí. Že jo, je to strašně divný.
Alenko, byla jsi zařízená? To bylo hnusný střest. Jo, ale nevím, co to bylo. Počkej. Já to musím dát vole víc na hlas, protože tohle to je fakt divný. To se zase nepůjde stlumit, ty vole. Hele, tak blbne. Vidíš to? No to blbne docela často. Jakoby se to nechtělo, abychom se dozvěděli nějakou pravdu, jo? Ale dobrý. Hm. Alenko, byla jsi zavěděná? Slyšela chlapa, jak řekl domů. Jo. Myslím. Může se s námi napojit ještě ta holka? Pozdě? Já nevím. Pozdě. Musí něco. No nic, my děkujeme za komunikaci. A neodcházejte s náma, zůstaňte tady. Tak jsme na konci videa. Bylo to teda strašně zvláštní. Bylo, no. O, jako začal mi pocit, že to úplně nehoda nebyla. Teď jsem s tím drkla, pardon. Ono totiž bylo divný to, že to... My jsme to totiž tady museli mít slumení, jo? Protože jo, protože tady jsou hnedka naproti baráky, no, takže... No, ale slyšeli jako... jsme, jak by řekla poprava. Řekla že? Poprava, pak něco života, to se nerozuměla, vy to uvidíte na titulkách. No. Ale to se nerozuměla. A ještě tam mluvil nějaký chlap a tu nevím, tam co to bylo zač. Nevím, co to bylo zač a zdá se nám, že to, nebo určitě to řekl Alenka, když jsme se zeptali na jméno ty holky. Jo. To řekl zřetelně Alenka. To bude i dobře slyšet, no, ale ona tam šla původně v nějaký partě, no. Ale jako tohle to znělo jako takový dospělejší hlas, ale jako nevíme, s jakýma lidma tam byla. No, tak těžko říct, že jo, mohli jí tam vlákat a pak jí schodit a pak říct, že to byla nehoda, co ty víš. Právě, no. Jako stát se mohlo cokoliv, prostě někomu se něco nelíbilo, někomu něco udělala, neudělala, nevíme. S prominutím ono se bohužel děje i to, že dneska, když holka nechce dát, já můžu říct. Nemůžeš to říct, to ale to já zacenzuruj. Sex. Já jsem nechtěla, abys to slovo řekl. Sex, prostě když nechce rád, že jo, tak se můžou mstít takhle, že jo. No jasný. A když následím nebo s tím, ono se to bohužel děje, no. Jo. Třeba to souvisí nějak s tím, to nevíme, no. Je to možný, bohužel, no. No. Ale jako nevíme, nechceme tady šířit nějaký informace. No prostě přesně jenom, tak, jenom to, no, co jsme jako to prostě... jenom tohle to jsme slyšeli a teďka jenom spekulujeme, jo, jak to bylo, kdo ví. No. Každopádně tady Ondru budete mít v popisku videa, dejte mu follow, dejte mu odběr, mě taky. A já se s váma loučím a u dalšího videa. Čau. Čau.